prvky jsou jednotlivé geometrické tvary, které ve vhodné kombinaci tvoří model. Často lze jeden model vytvořit několika způsoby. Jaký způsob si konstruktér zvolí, závisí na jeho zkušenostech, způsobu myšlení a složitosti součásti. Spolu namodelujeme odstupňovaný dutý čep dvěma různými způsoby. Z nabídky skica vybereme příkaz pro kreslení kružnice. Vybereme přední rovinu a umístíme střed do souřadného počátku a vytvoříme kružnici. Příkazem inteligentní kóta určíme průměr 60 mm. Skicu ukončíme a vybereme z nabídky prvky přidání vysunutím do výšky 10 mm a potvrdíme. Jako rovinu pro kreslení další skici vybereme přední plochu válce. Vrátíme se do nabídky skica a zvolíme příkaz kružnice. Na vybranou rovinu nakreslíme další kružnici o průměru 35 mm. Ukončíme a vybereme z nabídky prvky přidání vysunutím tentokrát do výšky 5 mm a zase potvrdíme. Nyní vybereme jako rovinu pro kreslení skici přední plochu druhého válce. Na tuto rovinu nakreslíme kružnici o průměru 20 mm a ukončíme. Přidáme vysunutím do výšky 50 mm a opět potvrdíme. Stejně dobře můžeme vysunutím i odebírat. Na přední plochu posledního válce nakreslíme kružnici o průměru 10 mm. Ukončíme skicu a z nabídky prvky vybereme odebrat vysunutím skrz vše. Náš čep je tím hotový. Nyní namodelujeme tu samou součást přidáním rotací. Z nabídky skica vybereme příkaz pro kreslení osy. Vybereme přední rovinu, umístíme počáteční bod do souřadného počátku a vytvoříme osu. Příkazem inteligentní kóta určíme její délku. Nyní zvolíme příkaz pro kreslení přímky a způsobem klik-klik nakreslíme přibližný tvar čepu i s otvorem. Zakótujeme poloměry a výšky válců. Skicu ukončíme a z nabídky prvky vybereme v přidání rotací. SolidWorks je chytrý kluk a osu rotace pozná. My jen vybereme obrys, který chceme orotovat. Dáme si pozor, aby nám nevznikal tenkostěný dutý prvek. A už vidíme žlutý náhled, co se stane. Jsme spokojeni a tak potvrdíme tlačítkem Enter. A co vidíme? Že jsme odlišným způsobem došli ke stejnému výsledku. A je nějaký rozdíl ve způsobech kreslení? Ve stromu historie jsou zaznamenány všechny akce. V prvním případě jsme třikrát přidávali a jednou ubírali. Ve druhém jsme čep vytvořili v jediném kroku rotací. A vadí nám to? Kratší strom je přehlednější, lepší se upravuje a soubor zabírá menší místo v paměti počítače.